Takže přátelé a miláčkové, co nás dneska čeká? Takže to první překvapení, které jsem si nechal na tuto dobu pod tento první stánek, je opět tradiční malování akademických obrázků na obličej s touto akademickou malickou, kterou znáte z minulého dětského odpoledne. Šašek ten pro vás bude dneska opravdu ten jedinečný. Takže ještě jednou budeme malovat na trička, vyhlásíme tři nejlepší zprávy. Víte celá hora, o pomoci zavolali mrenečního doktora. Laborante na srdíčo, potom píše recepty. Při právě nechal v cukru, budeš klapík jako rys. Pani práště kolena, vybrané řeči, stůmě dál. Celý ten kolem pomohni celou noci, že potkal. Šurna medvěda, medvědy tě to strhal. Zbyli jenom dva, jste byl ještě malej kluk. Jo, tady jsem byl ještě malej kluk, to jsem hrával kriket, ťuk, ťuk, ťuk. Už mě taky nebaví. Pak už mě to nebavilo a začali se tedy být holky. Tak a jedeme, soutěžíme a hrajeme si. Tady na kriketu nám už jde, všechno nám půjde. Teda. Tam, nebo sušenku, nebo sušenku, nebo sušenku, nebo sušenku. Neprší, krásně, pojďme si to užívat. Jo, vy jste rychlí, takhle. Šplhá se nám také koleně. Takže to je první raz. Budeme hrát badminton a budeme hrát rýmý tenis. Takže děvčata nám vybírají trička ve vašich velikostech, přátelé. Kdo přátelé se maluje? Kde si vy dospělí můžete dát pivečko značky Bernstein, no a Váďa tam lazí. Místního obecního úřadu. Mohli domalovat svoje trička, donište sem pod pódium, aby jsme ji mohli zařadit. Takže přátelé, všichni se koukejte sem k nám na pódium, protože my představíme tričko a protože nejsou podepsaný, tak každý, kdo si pozná své tričko, ať přijde sem. Takže tričko číslo 1. Pokud si poznáte zbytek triček, tak si je rozeberte. Trička máte na památku, my všichni vám děkujeme za úžasné výtvory. Nejkrásnější trička byly tady, byly ohodnoceny. Tenhle to je zbytek váš, takže si je rozeberte a užitávejte zbytek dnešního odpoledne. Ta se taky takhle mručí, když má jít spát, tak se taky takhle mručí přesně. Rozdělá. Já je budu znám, nedělám je. Ježišmarja, to bude. Strašný. Ne, nechci to! Uvazím to!
zvýkladní skříně koukat se ven. Tělo diví, Bojovský. Už jen proto, že bych jí sám tak vás jim neměl rád. A už nejde s ním. A někde na zálek ještě mít jedno pačko. Jo. A stačí si spolec, která nemám to mýto. Zavím, že moje milá právě slyšte. A nebál bych se toho, že mi snad to odejde.